Tak, je to přesně týden, co jsem se vrátil z IBCC z Maďarska z závodů a dneska máme neděli, nakládám svoji dodávku a jedu na další zahraniční výpravu, tentokrát do země Francie, na legendární jezero Lac de Madin. Jedeme skoro pozdě, počasí nám moc nepřeje, panuje letní horka, 25 až 30 stupňů. Voda se tam pomalu prohřívá a myslím si, že když tam přijedem, tak ryby budou vetření, ale věřím, že takový ty poslední krnačky, které se třou až nakonec, mnohdy se ani nevytřou, tak minimálně jednu už zkusíme chytit. Takže držte palce a snad se brzy ozveme s nějakým balónem. Tak dáváme si první pauzičku, do cíle to máme nějakých 393 km, mě už docela bolí záda a docela se rád projdu, takže si dáme 5-minutový oráz a pokračujeme dál. Konečně jsme na místě, to, co vidíte za mnou, je jezero Lac de Madin a my si jdeme teď konečně koupit tady povolenky a pojedeme se podívat na parkoviště, kde si nastrojíme věci a vyrazíme se podívat na vodu. Tak, máme povolenky na 2 týdny lovu tady na Lac de Madin a konečně jedeme na místo. Pojďme. Dnešní den byl celkem náročný, celý den na cestě, stálo jsem brzo ráno, ale jsem tady u jezera Madin, je tady strašně moc kaprařů na lodích, což nás zaskočilo, ale nějak se s tím musíme popasovat. Dnešní den byl náročný, protože fakt bylo brutální vedro a v tom jsme všechno rozbalovali a stavěli, ale teď to konečně zalezlo, tak si jdeme udělat nějaký návazce a zítra ráno vyrážíme na vodu. Tak zhruba po 2 hodinách, první kapřík, je teda maličkej, je to mlíko, teče to z něj, takže ryby jsou vetření, ale dobrá známka, že sedíme dobře. Tak plav, kámo. Tak první ráno jsem nic nevymýšlel, přejel jsem jenom prakticky přes jednu zátoku na druhou stranu. Jsem na takový špici rozdělující 2 zátoky. A 2 pruty jsem odvez na volnou vodu, mám tam takovou lavici, když to spadne z 2 metrů do 4,5 metrů, je tam přechod tvrdoměko, tam mám 2 panáky a krajní pruty mám vyvezený do strán, do rákosin a oba 2 pruty z těch rákosin už vyjeli, sice to byly menší ryby, obě byly vytřený, oba 2 mlíčňáci, ale takhle rychle 2 záběry je super, uvidíme, co bude dál. Tak, těsně před skončením denní doby lovu to vystřelilo. Zase to není nic velkýho, ale podívejte se na něj, úplně nádherný. Takovýhle tmavý lisec. Madinský. Pecka.
Dobrý. Padalo mi spoušť z foťáku. Tak ještě jednou. Pojďte se na ně podívat se západem sluníčka. Nádhera. Jdu opustit. Díky, kámo. To tam! Tak, přesně pro takovou rybu jsem sem přijel. Neskutečný zvíře. Tak sledujte. Pána kapra. Tohle je ono. Mrdy. Prase, jak má vejít z madin. Top. Má to lekce přes 25. Yes. Díky, kámo. Třetí den lovu na tomto jezeru. Včera jsem zaparkoval do takový větší zátoky s mělčí partií. Bylo 27 stupňů, pražilo to jako blázen a zřejmě jsem ty ryby našel, trefil jsem je, měl jsem celkem 8 záběrů, z toho jeden byl sumec, dvakrát vystřelený olovo a jinak se jednalo spíš o menší kapry vytřený do 10 kilo. Ale večer, těsně před ukončením denní doby lovu, to sebral neskutečný lisec s váhou 25 kg. No, co k tomu říct, je to splněný jeden z mých snů kaprařských, chytit 25 kg kapra na tomto jezeře. Není to tady nic jednoduchého, takovouhle velkou rybu tady lokalizovat a na to ještě vytáhnout. Většinou ta ryba zalítne do rákosin a není to úplně sranda tu rybu o tom teď vybagrovat, ale všechno sedlo, zadařilo se a mám z toho obrovskou radost. Je to pro mě nejcennější kapr, co jsem doposavat chytil. Dneska jsem měl v plánu se přestěhovat úplně do jiné části jezera, ale rozhodl jsem se ještě se vrátit sem zpátky, ještě dneska, ale evidentně to nebyla dobrá volba. Ono teda dneska nesvítí tak moc sluníčko jako včera, ale evidentně ty ryby tady už nejsou. Měl jsem jednoho karase ráno a jednoho malého kapříka, jinak celý den to mlčí, úplně jiný den oproti včerejšku. Takže zítra nakopnu vrtuly a pojedu asi 3, 3,5 km úplně do jiné části jezera.
je ten, panují vysoké teploty a udržet v chladu potraviny, aby se neskazily, je nadlidský výkon. Letos jsem zkusil na doporučení Biofarma Drábek, neberte to jako reklamu, ale prý je to strašně dobrý jídlo, chutný, plnohodnotný, právě jdu ochutnat držkovou polívku. Jsem na to zvědavej. Vypadá to vůbec špatně. Je to poměrně hodně, 800 gramů. Dám si půlku, druhou polovinu s ním k večeři. Pokud to teda bude dobrý. Tak, jídlo jsem si ohřál a jdu to probrout. Normálně pravý obrovský držky v tom jsou. Je to fakt dobrý. Tak vzal to za 5.12, akorát na focení. No, včera mi to nedalo, vrátil jsem se zpátky ještě na jeden den na to samé místo a stejný prut, stejná hodina. Takováhle kule marinská. A není to nádhera. Je. Dělová kule. Petelice. Palici brutální. Pecka. Díky, kámo. Čtvrtý den lovu je přede mnou. Včera se opět zadařilo. Stejný prut, stejná nástraha, stejná hodina prakticky. A byl z toho krásný 19-kilovej lisec. Nejspíš jsem našel cestu kaprů, kudy projíždí každý den ve stejnou hodinu, ale je to prostě jeden záběr. Dlouho jsem přemýšlel, jestli se přestěhovat, jestli jet tam, co jsem chtěl, do té jiné části jezera, ale když se nad tím zapřemýšlím, tak se blíží víkend, budou najíždět místní frantíci na loď, kapraři, a když se podívám okolo sebe, tak okolní rybáři ryby nechytají. No tak jsem se rozhodl ještě tomu tady obětovat. Vydržím tady ještě víkend. A po víkendu bych se chtěl přestěhovat minimálně na 3 dny do té nové části jezera. Šestý den lovu je před náma, všichni rybáři už odjeli, je neděle, jsme tady prakticky sami, parkoviště úplně prázdný, to byl krásný ráno pohled oproti tomu, když jsme přijeli, když tam bylo 10 aut z přívěsů. No a jelikož se to takhle vylidnilo, tak jsem se rozhodl vrátit se na místo činu
kde jsem nachytal ty předešlé ryby. A jeden prut už mi vystřelil, no. Sice se jednalo menšího kapra, tak 6 kg šupináčka, ale ryby tady jsou a myslím si, že je otázka času, kdy to sebere nějaká lepší ryba. Včera, jak jste slyšeli, tak jsem přejel do spíš k té centrální části jezera, do takové větší zátoky. Tam jsem i přes den zkoumal, hledal kapry v rákosích, jestli je neuvidím, protože byl první den bezvětrnej. Ale našel jsem jednoho kapra, viděl jsem tam tak 12-13 kg, ale záběru jsem se nedočkal. Tak uvidíme, co nám dnešní den přinese. Celý den je před náma, je asi 8 hodin ráno a já tady sedím netrpělivě, jak na trní. Pálím jedno redko za druhým a kávec a čekám na nějakou pořádnou svinu. Právě probíhaly menší závody, tamhle teďko jeli z dalšího svížďáku rybáři, spíš chtěli sem, já jsem v této zátoce přijel první. Tak zaplať pámu za swingaru koňovýho, je rychlej. Uvidíme co tady, no, jestli tady budou ryby. Nádherná velká zátoka. Včera ráno jsem vyrazil do vzdálenější zátoky, nikdy jsem tam nerybařil, tak jsem se tam chtěl podívat v této výpravě, abych to okouk, jak to vypadá i tam. Dal jsem to asi 3 km po vodě. Ráno, když jsem k ní dojížděl, tak jsme se tam předháněli s nějakýma rybářema, ale já tam byl podstatně rychlejc, takže kluci jeli do nějaký jiný zátoky. A v té zátoce jsem myslel, že tam vydržím takový 2-3 dny, že bych spal na jiném parkovišti. Ale za prvý jsem neudělal záběr od kapra. Chytil jsem pouze 2 líny, jednoho sunce. A ráno jsem tu celou záteku si pěkně projel, celou zmapoval. A něco mi říkalo, že ne. Moc se mi to tam nelíbilo. Věřím tomu, že hodně brzo z jara asi špatná nebude. Ale teď za tohle počasí, kdy panují 30 stupňový vedra a voda má nějakých 22 stupňů, tak mě to tam prostě netáhlo. Něco mi říkalo, ale tady prostě ty kapři nebudou. Takže večer po skončení denní dobylovu jsem se sebral a razil jsem zpátky zase k autu, zpátky ty 3 kilometry. Vyspal jsem se klasicky moje 4 hodinky. A ráno vyrazil do zátoky, kde se mi dařilo z začátku výpravy, ale tentokrát spíš do její konce, kde jsem vlastně dneska měl 4 ryby, 4 nebo 5 myslím. Jednalo se spíš o menší kapry, okolo 8 až 11 kg, ale to nevadí, jsou to kapři a tyhle ty ryby jezdí v hejnech. Mezi nimi se samozřejmě může splíst nějaká větší ryba, stejně tak tomu byl v tom prvním týdnu, kdy jsem měl první den 8 malých kaprů během dne.
a večer to sebral ten 25-kilovej, takže naděje tady je, protože kopři tady jsou a teď přichází ta nejlepší hodinka, je 8 večer, zalejzá pomalinko sluníčko a uvidíme, co přinese. Náročný na té lodi to focení. Kdybych měl sluníčko z druhé strany, tak se vyfotím u bivaku. Ale v tomhle případě musím takhle. Dnešní odpoledne bylo perfektní. Tohle je šestý záběr. Před chůvou jsem o jednoho přišel, ten byl asi zhruba stejně velký. Tenhle má 15,5 vytřený. Pecka. Kdo hledáte, najde. Mám radost. Snad tam ještě budou zítra a tě můžu nějaký pochytat a ještě tam snad poplave nějaká jikra u nich. Radost. Díky. Poslední tři dny lovu jsou přede mnou. Včera jsem ty ryby našel, měl jsem 8 záběrů. Z toho jeden byl dobrý na fotku, 15,5 kg lepší. Jinak se jednalo o menší ryby, vytřený mlíka. Ale krásná chytačka. Dneska jsem se sem vrátil, dám tomu ještě dneska. Jestli se tady nepomotá nějaká jikra plná, ale zítra a pozítří se chci vrátit na původní místo, kde jsem začínal a měl jsem ty dvě dobré ryby. Tak dneska druhý záběr. První byl menší kapřík. A teď tady mám vytřeného krasavce. 15,5. Parádní souboj. Pecka. Uvidíme, co přinese dnešní den. Ale myslím si, že by to mohlo pokračovat jako včera. Jedem. Díky, kámo. Tak moje každovečerní rutina je po příjezdu na parkoviště předělat kotvy, všechno to připravit na ráno, abych se ráno ničím nezdržoval a mohl co nejrychleji vyvíjet pruty. Zítra má docela začít brutálně foukat, má být náraz nějakých 37, pozítří má být až 50, to jsem zvědavý, jestli se udržím na vodě, myslím si, že když nebudu někde závětří, takže mi to skope. No, ale uvidíme. Nějak se s tím poperem. Tak předposlední ráno na Lac de Madin. Včera jsem na tom místě už nedělal tolik záběrů jako předevčírem. Ty ryby prostě odjeli, nebyly tam. Měl jsem pouze dva záběry ráno. Tak jsem večer stáhnul o hodinu dřív pruty a jel jsem projet úplně zadní zátoku. Úplně ten její konec, jestli náhodou ty kapři tam nejsou, ale nebyly tam. Během týdne jsem pozoroval bedlivě počasí a když jsem zahlíd bouřky na čtvrtek a pátek a silný vítr, tak jsem se rozhodl minimálně 3 nebo 4, si myslím, večery jezdit předkrmovat místo, kde jsem
začátkem minulého týdne nachytal ty dvě velké ryby. No a teď tady sedím. Dva pruty mám na volné vodě. Je to taková spojovačka mezi zátokama. A hlavně má foukat od rezervace, od velké zátoky směrem sem do centrální části. Trošku doufám, že to ty ryby trošku sfoukne a nafoukáme je to tadyhle na krmák a ty dvě ryby, které jsem měl tady od rákosí, tak tam jsem krmil taky. Uvidíme, jestli se vyplatí tato strategie, ale je to asi to nejvíc, co pro to můžu udělat. Jinak lodě úplně odjeli, jsem tady sám, včera tady byli Belgičani, s kterými jsem mluvil. A ty tady byli 5 dní, po 5 dnech to vzdali, že ryba absurdně nespolupracuje, není vidět v zátokách, že to nechápou. No, už chápu, proč tady ty lidi nejsou, prostě jim to nebralo. Takže jsem strašně rád za to, co se mi povedlo nachytat. A myslím si, že v tomhle počasí, v takovýmhle vedrech a bezvětrno, strašné podmínky na vodě, tak se mi povedlo nachytat velmi slušné ryby. Tak, teď to bylo famózní. Měl jsem záběr, jel jsem za rybou, rybu jsem zdolal. To byl první tenhle ten. Krásný lisec. Nevážil jsem, ale nádherný. Pecka, položil jsem montáž, vracím se zpátky. Už z dálky vidím, že druhý prut je beklý takhle vytancovaný nahoře. Říkám si, oh la la. Jedu tam. A druhá ryba. Takže francouzský dublík. Pecka. No, aby to nebylo málo, tak jsem tyhle dvě ryby začal fotit. No a roztočil se znova prut. Třetí ryba. Ale tentokrát to byl menší kapr. Petelice. Jedem dál. Díky. Tak právě se prohnaly 3 bouřky, byl to rachot. Prošla druhá bouřka, měl jsem záběr na levej prut, ale už podle záběru to vypadalo na slunce, nebo jsem si 100% jistý, že to byl slunec, byly to rány, kopance. Asi úplně malej nebyl, takže jsem tam letěl, naštěstí spadnul a teď nám na nás jde 4. bouřka v řadě. Takže poleď, pořádný prase. Na to říct, postupně jsem si připravoval plastičku. Každý den jsem se vracel na jedno místo večer, když jsem jezdil na parkoviště a házel jsem tam do prostoru kuličky. Až dneska jsem se na to místo vydal.
je lehce popolední. A už nemůžu. Kytara. Yes. Sledujte ho. Ale chce přes 25. Oh yes. Jelo. Díky, kámo. Oh yes. Macenko. Druhá ryba přes 25 kg na Marina. Pecky. Díky, kámo. Začátkem 14-denní výpravy na Lac de Madin jsem přemýšlel, jak nejvíce efektivnit lov koncem výpravy, kdy ta voda už bude extrémně prohřátá, ryby jsou vytřený a hlavně, co jsem sledoval počasí, tak koncem týdne měla přijít jakási změna ve formě bouřky, větru, možná nějaký déšť. Samozřejmě s tím i změna tlaku. Rozhodl jsem se postupně 3-4 dny, vždycky večer, když jsem se vracel na parkoviště, nakrmit jedno místo zhruba 2-3 kilama fucigrálů a trochu tygřáků. To místo se nachází v takové křižovatce mezi zátokama, kde jsem očekával, že ty ryby se budou motat. A hlavně z jedné velké zátoky měl foukat silný vítr směrem jakoby do této spojovačky. Takže jsem tam zajel vždycky nakrmit večer, když jsem se vracel na parking. No a dneska, předposlední den lovu, jsem se rozhodl na tohle místo jet. No a vyplatilo se. Sami jste viděli. Neskutečný kapr. A takže člověk už ví, že tam jede a na 99% tam je kocour. Ale po obědě jsem si šel na chvilku dáchnout. Zbudila mě přicházející bouřka, která byla v dáli vidět, nešla teda přímo nad jezerem. Tak jsem si ji tak točil a v tom to jednou píplo, po druhý, po třetí. Doplo se to, nebo se to pomalinku rozjelo, říkám, to bude kapr. Tohle kočka nebude. Tak jsem tam dojel na místo a začala zdolávačka. Za svitu sluníčka v polarizačkách. Kapra jsem viděl celou dobu, viděl jsem, že to je hodně velká ryba. Typoval jsem ho na 27-28 kg. Úspěšně jsem kapra zdolal, nebyl s tím problém. Continental dvojka seděl neskutečně, jako vždycky. Prostě ty háčky jsou skvělý. No a kapra jsem navážil 25, něco, necelých 26 kg. Úplně vytřený, prázdný. Nádherná ryba. Každopádně ta ryba je známá, chytla se na World Carp Classic v roce 2021 na 30,5 kilech tuším. Takže neskutečný kolos. Splnil jsem si dva sny na Lac de Madin a jedeme dál. Zítra máme poslední den, dneska už tam krmy nebudu. Třeba to šlupne ještě nějaký. Teď si dopiju kafe. Dám si cigárko a za chvilku budu muset stahovat pruty a jet na parkoviště. Tak, se západem sluníčka to opět vystartovalo ze zarákosí. A je z toho takovýhle šílenec. Hrozná šipka. Brutální souboj v rákosí. Mazec.
ten to asi dneska zakončil. Dělo.